instead. Was denn hier für Leckpferd?
Takže jestli dám 24 dám tisku. A to nedá, jdeš. Já jsem to zkoušel třikrát, to se nedá. Jako to můžeš, nebo to je těžký? Teď to nedojedeš prostě, že prostě jednou vypadneš a prostě ty nyní životě už nevrátí. To je hrozně derbyovej model, jako ten jízdní, že to fakt jezdíš jako na derby a s tím závody se jezdí hrozně blbě. Stejně to zvláštní, že budeš na mobilu hrát a vypět to, jo? Jsi dej ve 12. Ne. Jsi 4. Já jsem druhý ve 4, tak nebudu být. Nějaká barva lepší? Můžeš to nějak upravit, no. Oprav. Něco na tom udělat můžeš, ale jsem si to upravit. Něco, něco, ale ještě máš něco. A můžeš to prvnit to červené. To nejde? Ne, tohle, to change to. Co můžeš to prvnit mě do druhé. Já tohle, no, jestli můžeš tam dát nový mod. Tady máš slabý mod, tak chceš nyní. Tady máš mnohem silnější, co můžeš dát. No a máš tam mnohem lepší kola. To bylo první, co můžeš dělat lepší. Ale proto je to omezený tou hrou, že tam to nejde na 30. Tak bych to zůstalo. Yeah.
Mikrofon. Co je to? Tap. Tap, jenom a tady si ten mikrofonek na něj klikne. Klikni na něj. Klikni. Takhle a teď ho vypnu.